Memoriál Josefa Pecinovského a memoriál Rudolfa Plívy o putovní pohár města Mimoně. 12. května se uskutečnil již 10. ročník memoriálu. Obě tyto soutěže se mohly pochlubit bohatou účastí družstev, perfektní organizací a dobrými výsledky, zejména pak pěkným umístěním mimoňských hasičů. Dnes je na mimoňském koupališti velmi živo. Hemží se to tu hasiči všech věkových kategorií, od těch nejmenších až po ty dospělé. Pane Plívo, dnes je velký hasičský den od časného rána. Co všechno jste dnes měli v plánu na programu? Dobrý den, tak samozřejmě klasicky druhý víkend v květnu pořádáme hasičské soutěže, pořádáme hasičskou soutěž dětí a dospělých. Hasičská soutěž dětí se jmenuje Memoriál Josefa Pecinovského, ale letos máme jubilejní 10. ročník a soutěž dospělých se jmenuje Memoriál Rudolfa Plívy o putovní pohár města Mimoně a máme 19. ročník. Takže jak jste viděli, je vidět i za mnou, teď dobíhají starší děti, které mají soutěž požárním útoku, běží to dvakrát a dneska jsme měli 17 družstev, z toho 10 mladších, 7 starších, takže vidíte sami, že je tady živo a chlad. Hlavně dneska. Jaké zastoupení tu má Mimoň? Mimoň by tu měla mít 3 dětské družstva, ale to se pak musíme zeptat kolegy, to já úplně přesně nevím, a dospělí by měly být 3 družstva, včetně. Já jsem překvapená perfektní organizací, opravdu to tu všechno bezvadně šlape. Jaký je váš organizační tým? Tak samozřejmě organizační tým je mimoňský a to, že to šlape, to pramení z toho, že tyhle ty dětské soutěže se pořádají pravidelně po celém okrese a prostě všichni jsou sehraní a funguje to tak, jak to fungovat má u hasičů. Vidím tady opravdu velké množství dětí. Je o hasičský kroužek velký zájem. Nemáte problém s členskou základnou? Letos musíme opravdu říct, že zájem je velký, máme i velký problémy, jak děti umístit v hasičárně, protože bohužel máme tam jakoby učebnu nebo klubovnu malého rozsahu a bohužel na městě nejsou peníze, aby jsme to mohli rozšířit. Takže bych tím chtěl apelovat na město, aby nějaký ty peníze našli, popřípadě nějakou dotaci a mohli jsme si zvětšit prostor pro ty děti, protože jich máme opravdu hodně a indicie na příští rok jsou takový, že budou děti ještě víc. Samozřejmě tomu přispělo i věci, které se dělají jako v hasičárně, že se dělá taková ukázka, prezentace naší činnosti a skládají zkoušky. Koukají se tam na video, takže je to daný tím, že je taková větší osvěta o tom hasičství, takže dětí máme dostatek, zaplať pánbu. Děti se rekrutují především z rodin, kde je nějaká hasičská tradice, anebo jsou to děti prostě odevšad? Tak samozřejmě takový základ je, že jsou to děti od hasičů, nebo ty, co u těch hasičů někdy byli rodiče, prarodiče, sourozenci. No a pak samozřejmě máme i velké množství dětí, které přijdou právě s těma dětma těch hasičů a nabaluje se to vlastně na sebe. A ono důležité je to, že mají jako pestrou zábavu a mají co dělat a ty děti to potom baví. Vraťme se ale k tomu dnešnímu dni a k soutěžím. Odkud přijeli hasičské sbory? Přijeli z celého okresu, takže je to různý, je to Česká Lípa, Doksy, Starý Splavy, Horní Lipkava, Mimoň, takže to je prostě z celého okresu. Takže taková klasika. Standard. Kromě soutěže tady bude probíhat také vyhodnocení hasičů, bude předávat ceny pan starosta. Ano, kromě samotného vyhodnocení soutěžících proběhne na závěr toho dne i vyhodnocení nejlepších jakoby hasičů nebo zasloužených hasičů Mimoně. Probíhá to pravidelně, vyhodnocuje to starosta města a mělo by to být vyhodnocení 3 nejaktivnějších hasičů, kteří mají nejvíc výjezdů. Pak to budou 2, jedni z nejstarších, kteří měli životní jubileum a potom to bude vyhodnocení za práci s mládeží paní Zítková. Takže tohle by mělo potom proběhnout na konci, dostanou nějaký věcní dary, balíčky, metálek a diplomek. Pane Linharte, hasičská soutěž v Mimoni má také mezinárodní účast. Sice je to pouze jedno družstvo, ale přece jen. Jaké je to družstvo a odkud? Dobrý den, je to družstvo z Polska, je to družstvo z Zagrodna, s kterým my už takhle asi 5 let se jezdíme my tam na soutěže, oni jezdí sem na soutěže a je to vlastně z našeho spřáteleného města Zlotoroje. Toto družstvo je za dětskou kategorii či za dospělou? Ne, je to družstvo dospělé, mužské družstvo. Pane starosto, za malou chvíli budete předávat ocenění hasičům. Jaká to budou ocenění? No takhle, jaká to budou ocenění? Pochopitelně, že to budou ocenit za dobrou práci, protože hasiči nic jiného dobrého nedělají, jako kromě ty dobrý práce, to bych to řekl pomalu blbě, že jo. Ale takhle, my to děláme každý 2 roky, tak jako oceňujeme každý 2 roky učitele, tak každý 2 roky oceňujeme hasiče. Já si myslím, že si to obě dvě party zasloužejí, protože obě dvě party dělají to, že pracují s dětma, to je to nejhezčí
a myslím si i nejdůležitější z jednoho prostého důvodu, ono to zní takový jako frázovit, ale v těch dětech je budoucnost jako vůbec tohohle národa, státu. Jako. Takže si myslím, že ty hasiči si to zaslouží ještě o trošičku víc, protože to dělají ve svém volnu tohle. A jak vidíte ten ruch okolo, tady okolo nás, tak je to úžasný. Takže naši hasiči takovéto soutěže dělají několik za rok a myslím si, že dokonce i ta dnešní soutěž je velice úspěšná, jak jsem slyšel, tak dětičky jsou jako první a to, ty starší jsou na druhém místě, takže to je úžasný, já s toho mám velkou radost, už jenom nehledě z toho důvodu, že ještě je to tak dva roky, že hasiči prakají, že nemají mladý dorost, tentokrát mladý dorost mají. Takže se daří. A další věc, ke kterou teď hasiči přišli, že dělají takové ty předváděčky pro školy, co se týká hasičské techniky, prevence proti požárům a tohle, to si myslím je velice úžasný a záslužný, protože jeden čas se na tyhle věci úplně zapomnělo a dá se říct, že ty lidi trošičku zvlčili, nakonec sami vidíte, co bylo požáru a takových věcí, takže v tom je ta jejich obrovská zásluha, takže to je takové to maličké ocenění, které my můžeme dát, protože si myslím, myslíme, že opravdu podpořit ty hasiče je potřeba. Ano, práce hasičů je skutečně záslužná a obětavá. Pane starosto, kdo bude letos vyhodnocen? Můžete být konkrétní, která to jsou jména, které osobnosti? No, teď jsem mě nachytal na fialkách, protože konkrétně ty jména si nepamatuju. Vím, že jsem podepisoval těch ocenění několik, protože myslím si, že jich je dokonce kolem dvacítky, takže jména si vím, že tam je pan Korl a tohle, jako některý si pamatuju. Ale já si myslím, že to není ani tak o jménech, jako o jejich práci, jako, protože to je kolektivní záležitost, jako sám hasič o sobě je nic. Jako, to je obyčejně tak bývá při tom zásahu, takže si myslím, že to je vždycky o tom, že je síla v tom kolektivu. Takže je to hezký kolikrát vypichovat jména, ale já si myslím, že u nich je ta síla v tom kolektivu. Takže já bych chtěl poděkovat jako všem hasičům a tady to, že to dostane těch pár jednotlivců, tak to nějakým způsobem tak obměňujeme, protože ty návrhy jdou pochopit. Zase od hasičů, protože kdo jiný by ty návrhy měl dávat, když ne oni, protože my to nemůžeme vysledovat všechno. Takže si myslím, že je to o tom, prostě o tom kolektivu. Na závěr otázka osobní, co vy a hasiči? Byl jste někdy hasičem? No jasný, správný kluk měl vždycky projít takovýma věcma jako hasič a na vojnu a tohle z toho, že jo. Byl jsem hasičem, když jsem byl v takovým tom těch sladkých 16, jak se říkalo. Pochopitelně byl jsem v požární jednotce závodník, protože jsem se učil pro ČSD dílny České Lípě. Takže podnikali jsme pochopitelně i takovéto soutěže, kde jsme byli taky velice úspěšní. No a měli jsme takové zásahy, jako třeba na hlavním nádraží, když z Německa šly vlaky ze sírou a někdo zcizil plachty, což bývá v našem státě celkem obvykle, když to přešlo hranice. No a to ještě tenkrát jezdila pára, tak ty jiskry zapálili tu síru na těch vagónech a můžu vám říct, že to jako byl, ty zásahy byly velice složitý, protože dýchák, jako dneska mají ty hasiči, my jsme neměli. A když hoří síra, tak to vidíte jenom takový modravé plamínky. Ta síra teče a ten zápach z té síry je takový, že se musí nadechnout a vy jste v tom těch pár minutek, ani ne pár minutek vydrželi a zase vydechat, protože to vás normálně duslo takovým způsobem, že se vám měli žitky před očima. Takže jako vím, o čem jsou ty hasiči a proto si jich práce vážím o to víc, protože jsem si tím prošel a vím, že to nemá jednoduchý, protože my jsme tenkrát opravdu jezdili jenom k požárům, ale dnešní hasiči v podstatě jezdí na dopravní nehody a nakonec kolikrát, když to vidíte v televizi, tak to nejsou zrovna příjemné chvíle. Jako jo. Takže oni to mají stížený, to, že v podstatě dneska už výjíždějí na cokoliv, od sundávání kočíček ze střech až po takovéhle těžké věci, co jsou ty dopravní nehody, kde jsou kolikrát mrtví a tak dále. Takže opravdu klobouk dolů a čest jejich práci, když to zní zase takový frázovitě, ale je to něco úžasného, co dělají. V rámci soutěžního dne hasičů tady proběhlo také vyhodnocení hry Plamen. Paní Havelková, mohla byste nám o této hře něco blíže povědět? Ano, můžu. Takže děti v celostátní hře Plamen soutěží ve dvou kategoriích, to znamená mladší kategorie 8 až 11, starší 12 až 14. A probíhají tři srazy na okrese Česká Lípa, takže my máme první na podzim, druhý sraz proběhl v Zákupech před 14 dny a současně zde při konání pohárové soutěže, kde se zúčastní převážně většina kolektivů, tak se odborná rada mládeže rozhodla, že zde provedeme
celoroční zakončení a provádíme vyhodnocení jak ty kategorie mladší, tak ty kategorie starší. Jak jste spokojena s úrovní mladých hasičů? Tak já vždycky všude říkám, že jestliže na okrese Česká Lípa můžeme být s něčím spokojený, tak je to převážně práce s mládeží, protože my tady máme pouze 32 sborů a z toho 13 nám pracuje s dětmi. Takže to už sami porovnáte, že to je obrovský úspěch. A takže já jsem spokojená moc. Někde nám to vždycky trošičku zakolísá, že 2-3 roky kolektivy přestanou, než se najde zase schopný vedoucí, ale zase se nám to vrací zpátky. Takže já jsem strašně šťastná a musím doplnit, protože dneska tady vyhodnocujeme jenom tu kategorii ve hře Plamen, ale před 14 dny jsme vyhodnocovali kategorii dorostu, což jsou od 15 do 18, kde máme také velké zastoupení. Budeme mít i v rámci krajského kola 3 jednotlivci, dívky a 3 chlapce a budeme mít družstvo chlapců a dívek, což je potěšitelné na náš počet sboru a nejvíc potěšitelné, co já vždycky říkám, že moje láska jsou děti do 6 let. To mě trošku tak vždycky zaskočí, omlouvám se, ale máme jich tady na okrese registrovaných už 50, což je taky a naše dětičky nejsou jenom jako připraveny na ukázky, třeba na takovýchto akcích, že jsou předskokaní, ale naše děti soutěží ve svých disciplínkách, takže se vlastně připravují opravdu na ty disciplíny těch mladých hasičů a potom už vědí, co mají dělat, akorát, že přechází na to nářadí, který k tomu. Takže já jsem maximálně spokojená. Vy sama věnujete se malým dětem, mladým hasičům, anebo vám ve vaší náročné práci na to už nezbývá čas? No, to poslední nezbývá čas. Já si ho vždycky pro ně musím udělat nejenom jako starostka, ale prostě já příští rok dovrším 40 let práce nebo členství u hasičů. A mě můj celoživotním kredem právě byla mládež. Takže já od svého prvopočátku od roku 73 se věnuju mládeži. A protože před 4 lety nám bohužel zemřel starosta okresního sdružení a já jako náměstek jsem byla povinna jako zastupovat, no pak, že mě zvolili, takže jsem musela nechat. Takže moje láska, přípravka, jak se říká, ta nejmenší drobotina. Mám zase za sebe náhradu, jak ve sboru, tak v rámci okresu, což je potěšitelný, že to nezaniklo. A i když jsem toto začínala já s 3 dětičkama, kterým byly 2 let, tak právě dneska je potěšitelný, že jich mám v okrese 50. Takže moje práce, kterou nemůžu vykonávat, byť bych hrozně ráda, tak zase tohle je moje taková satisfakce, že ty lidi to převzali, ty vedoucí se nechali jako přesvědčit k tomu, začali s tím pracovat, takže to je takový zase, jak bych to řekla, odměna za to, že to nezaniklo a jak ve sboru, kterým jsem pracovala nebo jsem členkou, tak tam to pokračuje, tak vlastně i v rámci celého okresu, takže to je taková moje chlouba, jsem moc ráda, protože v loňském roce jsme tady udělali festival přípravky pro ty nejmenší, měli jsme tam 13 ukázek, přijeli i z okresu Jablonec nad Nisou a Semily, takže našich tady bylo 8 sborů zastoupených, takže já jenom, co říct, kdyby se dařilo všechno jako práce s dětma, určitě bych byl spokojen. Já vám přeju hodně radosti a hodně úspěchů ve vaší bohulibé činnosti. Já vám děkuju. Kolik hasičských družstev soutěžilo za Mimoň? 4, 3 muži dospělí a 1 ženský dospělí. A jak se dařilo v této soutěži? Zatím první jedno družstvo je první, druhý většinou, teď bych řekl, že třetí a třetí družstvo z klubu teď poběží. Takže závod ještě probíhá? Ano, ještě probíhá. Jak jste byl spokojen s výkonem vašeho družstva? Na pár menších nedostatků jsme si myslím, že dobrý. Trénujete hodně? Velice málo. A plánujete, že byste třeba trénovali více, abyste se dostali na bednu? My, když budeme hodně trénovat, tak si myslím, že se nám to pak nepovede, takže my spíš netrénujeme a pak jdeme prostě, jak se říká, hop trop. Děkuji za rozhovor. Nemáte za co, děkuju. A máme tu člena družstva z SDH Lvova. Jaké jsou bezprostřední pocity po soutěžním výkonu? Jak se vám dařilo? Bezprostřední pocity jsou dneska špatné. Dařilo se nám hrozně, jelikož chyběla kondička. Nebyli jsme včas na čáře u terčů. Nezvládli jsme to. No. Jaký jste měli čas? Čas jsme měli 43, což je velmi špatný. Na 3Bčka je to o 10 vteřin asi hůř, což děláme normálně na 3Bčka. Takže je to hrůza katastrofa. Ale usmíváte se, takže to berete sportovně. Jo, bereme to sportovně. Domluvili jsme se na tom, že budeme muset dát nácvik.
dlouho jsme netrénovali, asi teď 3-4 roky, čili budeme muset dát násvěk, aby se to dalo dokupy. Vepředu nám chybí kondička, no. Doufám příjemný odpoledne, když pro některý, jak koukám, docela mokrý. Jsem rád, že se na vás přišlo podívat Sluníčko taky. A chtěl bych vám poděkovat za vaše výkony. Já si myslím, že to, co jste předváděli tady, pochopitelně předvádíte i na Ostrov akcích, tak jak zasahujete ty svý profesy. Ještě jednou bych vám teda chtěl poděkovat a budu se s vámi těšit ještě na stranu. Polským kamarádům přeju, aby dobře dojeli. Pořádku a těším se, že příště jsme obědy zase. Takže ještě jednou děkuju a mějte se moc hezky a příjemný zbytek víkendu.